Čus, to je Čvrdý Kán, dneska už Čvrdý Kán z dalšího Minecraftu a lidi, znáte ten pocit, kdy jako chcete natočit nějakou sérii nebo začít nějakou úplně totálně zbrusurovou malou sérii a tak na ní nějak prostě přes měsíc zapomenete. Jo, lidi, to je můj případ. Tohleto je lidi Infinity Survival. Jestli si pamatujete, mě cca před měsícem a kousek jsme natáčeli první díl z Infinity Survivalu. Tohleto videjko se vám fakt strašně líbilo, bylo tam přes 1100 lajků a přes skoro 20 000 hlédnutí, což bylo prostě super. A já na to úplně totálně nějak jako úplně zapomněl, tak jsem si říkal, hej, do hajzlu, asi bych to už konečně měl natočit, že jo? No a jelikož máte evidentně o to velký zájem, tak jsem si říkal, že bychom prostě z toho mohli udělat jako trošičku nějakou menší sérii, ale trošičku to pozměníme. Pokud si to dobře pamatujete, tak Infinity Survival je o tom, že máme tady takovýhle krásný nether portál, do kterého budeme házet knížky, do který cokoliv kníž tam napíšeme, tak ten portál se vždycky změní a vždycky se nám vygeneruje něco jinýho. Aneb prostě vždycky budeme mít úplně kompletně jiný svět. Ale nejlepší je na tom to, že tam může být úplně cokoliv, může to být úplně totálně šílený svět, nebo úplně normální, no prostě je to velká jedna šílenost. A mně se to právě strašně líbí, takže pojďme se teda do dneska vrhnout, uděláme to v tom stylu, že vždycky všechny věci, které vlastně já získám z toho určitého světa, takže si tady v těle těch místech uděláme takovou menší základnu, takovou, jak to říct, prostě základnu z těch věcí, které vlastně my získáme v těch portálech, tak tady si uděláme základnu, vlastně bude to naše taková příprava na to, abychom získali právě těch 12 Ender očí. Teď jsem se ještě hodil den a já si myslím, že se o to můžeme vrhnout. Lidi, samozřejmě do komentářů mi můžete psát nápady, co mám psát právě do těch knížek, protože abyste viděli, jak to teda funguje, když si vezmu knížku a napíšu do ní, já nevím, třeba tady zrovna Josefína Lhutová mi píše u minulého videjka, abych napsal dej odběr. Tak jsem tam napsal dej odběr, protože samozřejmě lidi, hoďte odběr, hoďte na ten kanál odběr, budu moc rád, když tady hodíte prostě třeba odběr, anebo samozřejmě hodíte like, protože aspoň uvidím, že se vám ta minisérie bude líbit. Takže když tady bude prostě přes 800 lajků, budu strašně moc spokojený a i když tady si hodíš ten odběr a hodíš tam ten zvoneček, tak budu ještě víc spokojený, bude to mwah. Parádička. Takže dej odběr, podepíšem to, napíšem to, že to napsala Josefína a tady to hezky podepíšem, zapneme si teda ten portál, tak a hodíme to tam. A vidíte, je krásně zelenkavej, takže jsem na to celkem zvědavej, kam nás to portne. Pojďme se do toho kouknout, jsem na to fakt zvědavej, hele, uvidíme. Počkej, weather clear za prvé. A kámo, kde to sakra, počkej, já jsem dal weather clear a stále jako prší, jo. Tak to je docela jako vtipný, no. Jinak můžeš mi sakra říct, proč je tady tolikhle toho skla? Co to sakra je za lokaci? To je trošičku divný, to mně přijde trošičku, jak kdyby tohoto byl end, ale vlastně nejsou tady žádný portály, nebo portál jako jo, tamhle, ale nejde nic, co bychom tady jako reálně mohli dělat, toto je ten? To je normálně endstone, ne? Nic víc. A tady máme samozřejmě sponge a podobně. Ale k čemu mi bude sakra sponge? Žmarja! Ne, počkej. Počkej. Jestli se tady spavnou tyhle ty týpci, no tak to jdeme pryč instantně. Veď sponge mám, no tak tam je úplně, to je úplně k prdu. No vypadá to, že tohle ten safe je úplně totálně k ničemu, takže prostě pojďme zase zpátky do portálu a dáme schválně něco jiného, protože tohoto vypadá jako velmi nebezpečné. No víte, jak weather clear si aspoň můžu dát tady a pojďme teda získat teda nějakou další knížku a tu podepíšeme, do ní napíšeme třeba například, napiš tam George not found, třeba, dobře. George not found jsem krásně napsal, podepíšeme to jako prostě Míra, protože prostě Míra to tam takhle podepsal, já jsem to napsal blbě. Tak podepsal jsem to, teď to krásně zapni a hoď to tam a máme takovýhle krásný růžovej portál. Tak schválně, co se teďko sakra bude dít, kam se portnem? Ha? What? Kam ty zvuky? Co to je za zvuky? Co se děje? Slyšíte to taky? Hlavní je teda, že máme bambus, tak to jako na jednu stranu musím zase říct, že je docela fajn, takže já si ten bambus hezky vezmu. Ale můžeš mi sakra říct, co tohoto je za zvuky? Jak kdyby se tady něco bugovalo, nebo jak jestli něco pode mnou, nebo jak to mám jako chápat? Počkej, tady máme, wow, pozor. Za prvé, to je dobrá věc, že máme dřevo.
Jo, takže pojďme si sebrat prostě jungle stromy, protože aspoň si můžeme udělat nějaký prostě sekerky a všechno možný, cokoliv prostě budu chtít, tak si můžu teďko dneska už konečně vycraftit, ale nechápu, co to teda bylo za zvuky, to bylo trošičku až děsivý, teda jako to fakt jako byl hnus. No, dobře, takže já si teďko tady vezmu takhle hezky 4 a uděláme si teda samozřejmě krafták, aby jsme ho teda krásně měli, díky, ten si potom samozřejmě postavíme, už se slyším, hele, tady ne, tady jo. Tady ne? Tady jo. No je to fakt divný. Hlavně ještě víc divný je to, že tady normálně hoří ten prales, když máte prostě u toho lávu. To je docela dost jako vtipný. No pojďme teda si sebrat teda, no uděláme si, dobře, styky z těch bambusů, hezky. A vlastně ty styky využijeme teda na to, abych si udělal teda sekerku. Takhle krásně. A pojďme teda pokázat nějaký dřevo, ať máme teda dřevo teda do toho začátku, aby jsme tady vůbec jako něco měli. Protože prostě hodí se to, jo, chápem se, hodí se to do toho krásného začátku. Samozřejmě sebereme teda i teda nějaký ty bambusy, ať máme ty styky, ať nemusím používat samozřejmě to dřevo. To by bylo velký špatný, že jo, kdybych ještě musel používat dřevo. Takže hezky tady sebereme všechno, uděláme si teda potom doma styky a uděláme si prostě aspoň nějakou první základnu, protože konečně už máme dřevo, takže to se prostě hodí, hej. To bude velký, velmi dobré, hej. Pojď to tady sebrat ještě. Ještě tady potřebujeme nějaký to dřevo, tak ještě naberu dřeva dem. Mně má přijde, že tenhle ten svět je takové něco jako že Flory z lava, něco v tom stylu, protože, nebo prostě Rising Lava level, protože jak tady vidíte prostě, že jak se to neustále, jako by ta lava tam, jak je tady takhle ta lava a jak prostě tady začíná všechno automaticky hořet, tak je to teda docela jako děsivý, to jako není moc dobrý, no. Mě by ale, o, kámo, cože? Kámo, co se, jak to, že je tady podlaha nejenom z ničeho nic ze dřeva? To je hodně cool. To je hodně dobrý. Počkej, tak počkej, já ještě zkusím jednu věc, jo. Já místo toho teda, aby jsme šli teda zpátky, tak já si schválně zkusím teda udělat krumpáč. A má si tady teda natěžíme nějaký kámen, i když tady ukážu, že kámen asi moc jako nenajdem, protože tady, jo, již tady je kámen, tak to je super. Uděláme si normálně sekerku kamenou a jako všechny kamenný nástroje, jsme připravený. Možná i nějaký mečík a potom zkusíme teda nějaký další věci, no. Takže nějaký ten kobl už mám, krása, uděláme si kamenej krumpáč, uděláme si kamenou sekeru, no a já jdu sebrat tady samozřejmě teda to dřevo, protože to dřevo se bude sakramensky hodit a právě tou kamenou sekerou to budu moci kopat daleko, daleko rychlejc. Bude se to prostě krásně hodit, já se teď bojím, já nevím, co je sakra tady pod touhletou, pod tímhletím, tyjo. Já nevím, jako jestli tam mám jako očekávat, že tam prostě budou nějaký villageři, kteří tam jsou prostě zabugovaný, nebo nevím, jako co to dělá ty zvuky. Lidi, napište mi, když tak komentářů, co tyhle ty zvuky třeba, bo kdo je vydává. Mě by to fakt zajímalo. Napište mi do komentářů, co si myslíte, že to vydává. Jako, nevím, co čekat prostě. Jestli mi zapíšte, že to jsou villageři, kteří jsou uvězněni, jak kdyby náhodou v pekle, když tady máme tu lávu, tak je to ještě docela dost víc creepy teda. No jak vidíte, máme teda, koukám, že teda celý stack toho dřeva, takže já se asi vydám teda zpátky, protože tady nemáme ani nějak extra moc toho koblu, takže nevím, jako co bych tady teda ráno potom jako dál dělal, maximálně si tady ještě můžeme nahrabat takhle krásně ten bambus, jo, tu se krásně jako hodí, je škoda, že tady nejsou teda žádný pandy, to by bylo celkem cool, ale tak, hele, jako co se dá dělat, že jo, jako s tím asi nic neudělám, takže ještě vezmem bambus, ani žádný semínka teda nemám, no to je taky velká škoda. Když ono stačí, když ten bambus sám o sobě zaseju tím, že má tam pravý tlačítko, nebo ne, vlastně možná potřebuji vlastně to semeno schválně. Ne? Vlastně jako dostačí, tak ideálně, já jsem si myslel, že to potřebuji nějak jako jinak. Dobrý. Tak jo, pojďme se teda vrátit zpátky a použijeme zase nějaký další jiný kód, co jste mi tam teda napsali do komentářů a uvidíme, no. Tak jo, jsme krásně zpátky, hele, nám se tady krásně spavnula nějaká včelička, tak to je cool, ale tý si já nebudu všímat, protože to není prostě z těch světů, co my právě potřebujeme. Takže, já si teda hodím první věc teda sem, hodíme si tady samozřejmě nějakou čestku, to si musím ale udělat právě ještě dřevo. Tak, nějaká ta základní česka by teda byla, tu si teda můžeme takhle krásně tady takhle hodit. Ty věci, které jakoby takhle můžeme používat, tak ty si samozřejmě vezmu s sebou a dobrý, zatím teda jako nemám žádný jídlo, tak jsme teda celkem v řeti, ale uvidíme, pokud umřu, tak koupuje v pohodě, že jo. Nicméně, vypnout tohleto, já si samozřejmě vydám samozřejmě ještě weather clear, protože já úplně to tady nesnáším, když mám tady úplně prší. Tady si spavneme teda další knížku a do té knížky mu teďko napíšeme Silky Reel, dobře. Silky Reel a napsal to Vítek Jurčík a podepíšem to. Nicméně, hodíme to tam a uvidíme, co se nám tím pádem teďko teda spavne. OK, máme modrý svět,
schválně, co se nám vygeneruje. Nejvtipnější je fakt na tom to, že když tam napíšete do té knížky něco a když to podepíšete jinak, ještě nějak, tak se vám vždycky vygeneruje úplně kompletně něco jiného. Sakra, kam jsem se to spavnul? Ne. Mining fatigue, to si děláš srandu, ne? Kámo, ty zvuky? Co je tohleto za lokaci? Proč je... VTF? Co se tu děje? A proč je tady úplně kompletně všude... No, tohleto, ty poty, tady, proč tady jsou ty poty? Jako, nechápu, co tohleto je za lokaci a ty zvuky, to jsou Iron Golemové, to je jasný, ale tohle tak, no to je tak nepříjemný, kámo. Alespoň mám tady ty ferny, no to já vyhodím, to já nepotřebuju. Myslím si, že lidi asi instantně půjdeme teda najít portál a půjdeme teda někam jinam. Tohleto je fakt jako divný svět a ty zvuky mě... Vážně vadí, mě to fakt vážně vadí, takže pojďme zpátky, rychle dělej. Dobrý, já jsem se lekl, že se nemůžu portnout zpátky, tyjo, to by bylo hodně špatný. No teda koukám, že mining fatigue mi teda zůstal, což je teda docela špatný, takže já tady tyhle věci sem hodím, dáme si kill a vezmeme si samozřejmě věci zpátky, děkuji. A pojďme teda do nějakého dalšího zase světa, jo, já jsem na to strašně zvědavý, co ještě dneska objevíme. MC Berry 10 píše, abych tady napsal, že Grounded, neumím ani psát, takže MC Berry 10 to teda napsala, tak jo, tak v pohodě, zapni to a hodíme to tam, o, taková oranžová, to jsme ještě myslím, že ani neměli, takže uvidíme, co se nám schválně spavne, schválně, co to bude? What? Kámo, co to je za lokaci zase? Proč jsou tady všude schody? A to světlo? To světlo je jak creepy, ty kráso. Co je tohleto za věci? The Netherrack. Takhle jak je to světlo, tak to moc jako použít, moc nějak jako poznat nejde. Teda alespoň já to moc teda jako nepoznám. No a co tady teda můžeme získat tamhle, koukám, jak kdyby byli... No my jsme podle mě jak v Endu, ne? Tohle je podle mě End, jako svět. Že bych tady teda mohl něco dělat, to mi nepřijde. Koukám, že tohle to je gold, že jo? To je z Netheru. To máme, že jo, ty golden nuggety, no jasně, 4 golden nuggetky, tak počkej, tak to si jdeme teda namajnovat golden nuggetky, jenom abych teda samozřejmě nezapomněl na ten portál, kde je, že jo, takže to bude ještě hodně vtipný, aby jsem se vrátil teda potom zpátky, no doufám, že najdu teda nějakou tu cestu zase, no, pojďme to tady ještě teda vymajnovat, seberem si to, ať máme teda nějaký gold, hezky, dobré, 20 nuggetek. Pěkný, ale tady teda koukám, že tady asi se mi už nic jiného teda nespavne, tyjo, ale to nad náma je jak ty hustý, to se mi fakt líbí, tohle se mi fakt líbí, to si možná asi i ve screenshotu, ty kráso, to je fakt pěkný, tohle opravdu vypadá pěkně, to vypadá pěkně, hele, tak pojďme se ale dostat zpátky, asi ještě vezmeme tady ty nuggetky a doufám, že teda se nám v příštím zase světě spavne něco normálnějšího, nebo něco, alespoň co bude vypadat jako, že je normální. A ne takovýhle svět, kde máte vlastně jenom gold a to je tak jako vlastně všechno, co tady můžete použít. Ale tak nevadí, jako i to fakt hezký. Musím říct, že jako na screenshot krása. No, my jsme teda se spavnuli teda zpátky, asi ty golden nuggetky teda předělám na goldy, máme teda 4 goldy, to se krásně hodí, máme netherrack a dobré, jdem teda do nějakého dalšího portálu teda. Prej, že mám napsat oheň a led, no tak na to jsem teda strašně zvědavý, co se nám teda jako tady vygeneruje, protože předpokládám, že když tam napíšu oheň a led, se mi tam přímo oheň i led nevygeneruje, předpokládám, jo, ale uvidíme. Nicméně napsala to teda Emma Tischlerová, tak schválně, uvidíme, co se nám teda spavne, tak ukáž to, ok, něco takovýhle modrýho, já se docela bojím teda, jako, no, uvidíme, že si beru sekerku a mě spadl Minecraft, to je dobrý, no, to chceš. Tak schválně, jestli se mi to tentokrát teda podaří zase znova tam hodit a jako spavnout teda ten správný svět, nebo jestli mi to teda zase znova spavne, toho spadne. Prosím, ať to funguje, prosím, ať to funguje. Ne, tak bohužel, oheň a led svět nebude. No nevadí, v tom případě já se omlouvám, ale to teda bohužel musím vyhodit, takže si musíme teda spavnout nějaký jiný svět, takže pojďme se do toho vrnout, napíšem tady jednu určitou věc. Být či nebýt rohlíkem, tož otázka. A podepíšem to jako, aha, to se tam nejde takhle napsat, tak tam napíšeme Natasa Zemanovicová, Zemanovic, dáme tam Zemanovic, sorry, máš dlouhý jméno, omlouvám se, Minecraft to nepodporuje, takže bum, ok, takovýhle zelenkavej, tak schválně, co tam bude, prosím, ať se hlavně něco spamne, prosím, proč mám přímo před ksichtem miliony guardianů a pozor, evoker, vidíte ho tam,
No tak to ne. To ne, kámo, tenhle ten svět fakt není dobrý, tenhle ten svět není dobrý, musím se rychle dostat zpátky, protože už jen kvůli těm guardianům, těm obřím monstrům, prostě těm jejich šéfíkům, tak už jen kvůli tomu bych prostě to neměl takhle jako pokoušet. Takže tohoto resetnem, samozřejmě si dáme zase nějaký ještě další svět, ještě bych to viděl na minimálně dva, abychom ještě vyzkoušeli. A pak tam mám napsat, že zadek. Tak prostě napíšem, že zadek, uvidíme, co se stane, že jo. A napsal to Vulik, takže parádička, já to tam zapnu, hodíme to tam, pěkná barvička. Tak schválně, jestli to bude dobrý, uvidíme, prosím. Pozor, tohle vypadá docela cool, tohle vypadá hodně cool. Proč tamhle, dobře, ty ironový trapdory, no tak to fakt vypadá jako dobrý svět. To se mi celkem dost líbí. No pojďme teda samozřejmě si nahrabat nějaký kobl. Prostě svět, ve kterém si můžete teda nahrabat kobl, nějaký teda jako sice malinko. Hlavně tady máte teda prostě tyhle ty korály, to je korálové, ne to je terakota, já myslím, že to je korál, blok, nevadí. Nicméně tady tyhle ty briky teda používat na nějaký jako koblový věci bohužel nemůžem, takže to moc jako namajnovat asi nebudu moc. A jinak tady teda jako vůbec nic není, no. Lidi, takhle vypadá reálně zadek. Tohle je zadek v Minecraftu. Lidi, to je fakt divný. Tohle je fakt divný. OK, no, jako budeme muset jít někam jinam. Já jsem teda trošku očekával, že tady něco najdeme, něco smysluplného v zadkovi, ale bohužel v zadkovi nenajdeme vůbec nic, takže no, jdem se vrátit zpátky. Dobrý, kobl jsem si teda uklidil, pojďme to zase tady krásně resetnout a mám tam napsat, že Harry Potter. Jako Nela Krupičková, takže pěkně, prosím tě, vypni to ještě a teď to zapni, prosím tě, díky. Tak, hoď to tam. O, bílej! Ty krásu, kdyby mi to fakt hodilo do světa Harryho Pottera, tak to by bylo opravdu cool. Prosím, řekni mi, že tam něco bude super. Kámo, cože? Ne. Tak tohoto bude hodně těžký. Vidíte to? Jak se tam spavnu, tak tam všude jsou česky. Nevím, jestli náhodou nejsou plný, ale to zjistíme hned. Schválně, já musím teďko... Kámo, ty česky jsou plný. To si děláš srandu. Dobře, tak já se vlastně chcípnu. Počkej, jestli jsou ty česky plný, tak já se tam vždycky můžu dostat, skočit zpátky a prostě takhle prostě pokračovat dál. Tohoto bude hodně cool. Hele. To jsou čestky, které prostě se vám instantně jakože spavnou na začátek, já to chápu, ale pojďme se, tak já se ani nezostanu zpátky, já si musím udělat nějaký mostík, pojďme si udělat nějaký most z těch věcí, co tam teda najdem, protože brát si tam věci fakt nebudu, to je vohubu, to fakt jako nedělejte lidi, hele, pojď, ne, jako nechci říkat, teda Harry Potter nám přivedl teda docela dost velký štěstí na to, že mám tady takovýhle lucky čestky, jo, v podstatě, ale v podstatě nám teda jako dal teda i neštěstí v tom, že teda jako po nás neustále někdo jako i střílí, jo. Z nějakých určitě, no, přesně, tamhle odsud neustále po mně někdo střílí, jo. To je fakt úžasný, to opravdu chceš, no. Takže budu se muset teda nějak jako chránit proti těm týpkům, to teda jako vůbec jako, já nevím teda jako jak, to moc se mi jako nelíbí, jako tam, tam tu neustále po mně teda fakt střílej. No a co tady teda můžu najít, takhle mám tady jako nějaký dřevo, mám tady nějaký jídlo, to jídlo se třeba jako bude na 100% hodit, ty rybičky ty si určitě beru, protože já jako by tam u sebe nemám vůbec žádný jídlo, tady můžu brát i jiný dřevo, takže to jako taky beru. A pojďme si teda postavit samozřejmě, no rozkraftit si to nejspíš a já se nepostavím vůbec nic, já musím stavit tamhle od toho portálu, že jo. Že jak tady ještě k tomu ta láva, tak ono se to strašně laguje. Jakože jak svince to laguje, to se mi fakt nelíbí, jo. Tyjo, seber to všechno, pojď, seber to, jo, další, ne, vrátím zpátky, dobře, rychle jdeme zpátky do portálu, jo, a aspoň si odneseme tyhle ty věci, které mu dáte, jako mi tady, jako tady snad zůstaly. Hele, rychle voda, dobrý, uhasil jsem se. A dáme si tady věci, co jsme teda se tady nakradli. Dobrý, pěkný věcičky jsme nakradli. Ale takhle bychom to mohli dělat fakt jako pomalu, ale jistě, furt neustále do kolečka, že bych se vždycky do toho tady jako dostal. To bych jako uhasil, protože tady teda jako, no, co si budem, jako dřevo jasný, že bude tady jako krásně jako hořet. Je docela zajímavý, že nehoří takhle ta čestka, to se docela fakt divím. Zase na jednu stranu to je dobrá věc, jako aspoň to můžete takhle jako využívat, že jo, takže sem můžu ještě. Máte, to jsou prostě česky s jídlem jenom. To jsou česky s jídlem, to nic víc jako tady má, nemůžete očekávat. Tady má nějaký ty salmony a maximálně očekávám, že by tam byl, mohl být jako nějaký rare drop, že by jako, já nevím, že by tam bylo něco fakt jako rare, ale
jako předpokládám, že tam jako nebude nic extra rare, teda jako jo. Teda ty jabka, kam už mám 20 jablek, to je úžasný. A jinak by the way, můžu se dostat potom tamhle, což vypadá trošičku jako nějaká dortová poleva. A musím říct, že se mi to docela líbí. Toto je fakt jako pěkný svět, fakt vypadá velmi pěkně, ale je taky velmi nebezpečný, teda pokud si nedáte pozor na nožky, na vaše parkourový skilly, tak si opět totálně vřeti, že jo. Ale další chleba, kámo, takovýho jídla. Ty krása, mi z toho laguje jak svin, takže já musím koukat takhle, okej, okay, takhle a prosím, doskoč tam, dobrý, dostaneme se zpátky, díky bohu za to, skvělý. Tak jo, dobrý, já bych to tam takhle krásně jako asi skončil v tomhle tom světě, hezky, tady teďko si vrátíme teda zpátky ty věci. Dobrý, hned se mi vrátili ty itemy, které jsem vlastně měl na začátku, a kde mám úplně totálně obnovený, takže ideál. A já myslím, že bychom to tady mohli krásně dneska ukončit, vlastně jsme si získali nějaký věci do začátku, můžeme mít vlastně i celou i tuhletu, no, Fudensku. A máme vlastně do začátku krásné věci, si myslím. A díky vám teda, pokud tam budou samozřejmě v komentářích zase nějaký jako rady nebo nějaký věci, co vám napsat do těch knížek, tak bychom teda pokračovali dál v tomhletom světě, nebo v tomhletom šílenství. A podle mě by to bylo hodně super. Ale nejsme, uvidíme se, když tak někdy příště u dalšího pokračování. Já si hodím zase Weather Clear, protože to neznáším, a uvidíme se. Čus.